Buongiorno a tutti dalla famiglia Pace. Co budeme vařit dneska? Dneska budeme vařit penne al pomodoro. Krásný italský jednoduchý recept, kde budete potřebovat fakt málo ingredience. Olivový olej, Penne rigate, česnek, parmigiano reggiano neboli parmezán loupaná rajčata celá. a čerstvá bazalka. Dáme vařit 2 litry vody do varu. Dokud nedělá blu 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 blu. Můžete klidně používat špagety. To se nejvíc používá v Itálii, když se dělá pasta al pomodoro. Ale my měli jsme chuť na penne, tak si děláme penne. Hlavně zavři pokličku, ať ti to bublá dřív. Nalij olej. Olej nech rozpálit a mrskni do toho česnek. A přidám ještě stonek bazálky. Kdyby jsme dávali tam listky, tak ty pustějí za chvíli hořkost a hlavně se rozpálí hned. Než ten stonek vydrží díl a pustí míň hořkosti. Dej si bacha na česnek, aby se ti moc nespálil. Když bude česnek do zlata, můžeš ho vyndat a k tomu i stonek bazalky. Neboj se špinit ruce, rozmačkej pěkně ty rajčata do té pánve a dávej bacha, protože to může prskat. Ale toho se neboj. Bacha jo, bace ne. A když to bude špinavý, Tak to vlastně nevadí. nasekáme bazálku a dáme bacha hlavně na prsty, ať se neřízne. Vím, o čem je řeč. Zkontroluj, zda je omáčka zredukovaná tak, že se odpařila přebytečná voda. Teď přidáme bazálku cca 5 lístků, jak jsme nasekávali předtím. A pěkně to zamícháme. Pokud máš v pánvi ještě větší kusy rajčat, můžeš je ještě pořádně rozmíchat vařečkou. Jestli chcete používat pasírovačku, tak můžete si pasírovat tu omáčku. My si to chceme nechat takhle, aby jsme měli kousky těch rajčat. Neboj se pořádně osolit vodu. Počítej cca 7 gramů za každý litr vody. Potom přidej penne. Hlavně nezapomeň ochutnávat omáčku vždycky. Kdyby byla potřeba, tak si můžeš trošku osolit. A jelikož jsme zredukovali omáčku, tak my přidáváme další vodu. Ne, dělám si srandu. Ta voda, jelikož obsahuje škrob, tak nám umožní, aby ta omáčka byla kremovější. Když máme omáčku připravenou, hodíme do nich uvařené těstoviny, které musí být al dente. Pěkně přidáváme parmigiano reggiano z toho a zamícháme. Pozor, ať máte vyplou plotínku. Naserviruj penne na talíř. Pěkně, ať na ně sněží parmezán. Pro dnešek je to všechno. Děkujeme za pozornost. E buon appetito. To by šlo.